Chcete vědět, jak pracovali čeští europoslanci? A zajímá vás, jaká rozhodnutí čekají ty, které si zvolíme v květnu příštího roku? Přijďte ve čtvrtek 19. září na akci think tanku Evropské hodnoty, jak se Češi utkají o křesla v Evropském parlamentu. Budou představeny studie o dosavadní práci českých europoslanců, o tématech pro volby 2014 a o plánovaných volebních kampaních. Na tiskový briefing bude navazovat moderovaná debata s představiteli politických stran, kteří nám řeknou, o jakých tématech budou v kampani jejich strany hovořit. Naše pozvání přijali sociální demokrat Jiří Dienstbier, zástupce TOP 09 Jaromír Drábek, lídr KDU-ČSL pro evropské volby Pavel Svoboda a zástupce ODS Jan Zahradil. Tiskový briefing začíná v 15 hodin a od 17 hodin budeme debatovat s politickými představiteli. Obojí v divadelním sále Malostranské besedy na Malostranském náměstí v Praze. Těšíme se na vás.